to jsem zase já. Jo, to jsem já. A je tady se mnou můj kámoš. Bude to? Jo. Doufám, že je slyšet. A já jsem vám minulým dílem slíbil, že se s vámi otevřu. No, tady to. Tak si to s vámi otevřu. Tak jo. No tak, tady. Ukaž. Ten. 900 a to skoro dostaneme kolik? 1300, no. Mám 5615. No, ještě mám tady Arkanu, ale to si nebudu asi vystavovat. Jo, tak jo, doufám, že dostanu nějakého kterýho ještě neznáte. Toho, kdybych dostal, tak bych ho ukázal. On má totiž omegu. Je, to už jsem ukazoval, to jsem neukazoval, to ani nechci ukazovat, ale ať tím mám aspoň za sebou, takže si ji vezmu. Yes. Tak se dej ty, ne? Mně padnou tady ten. Mám strašně rád. Tady ten skin na ní, na to není. Mně padnou tady ten. No tak moje skilly, moje pasivka je ani nevím. Můj první skill je takovej, prostě hodím takovej, ne, já nevím, prostě takovej, já nevím. Jo, to je, že se otočím s mečem, tak mám, nový skill mám, že hodím meč, který se ani nepřigal, když to trefí. A ultimátku mám, že jakož teleportnu se nepříteli a zraním ho. Prostě takový backstep. Já mám vlastně nějakou pasivku, že se healuju. Ano, když neútočíš, tak se healuješ. Pak první skill mám, že někam načaržuju. Prostě běží, jde neví, co je charge, tak běží a prostě vyhodí někoho do vzduchu, nebo jako vy. No. A dělám mu stan. To je, že ho omráčí. No, můj druhá schopnost je, že bouchnu kladivem do země, všechny vyhodím do vzduchu a omráčím. A moje ultimátka je, že nebo jako otočím se s mečem. A no, to uvidíte. Dá to strašný damage. Myslím, že to taky omráčí. Tak pojď, já ještě to nevím. Já ještě čekám. Jsem mezi tím napil. Sorry lidi. Protože se napil. Proč čaržuješ do věže? Tak jo. Vzal jsem si tuhle hrdinku, protože... Sorry lidi, já jsem se nekoukal, že jsem někdo psal, takže nemůžu vědět. A náš tým vůbec nehraje, takže tady to je můj první skill, takhle. A druhý je takhle, že hodím kunai. Já se nechci. Are you fucking sure? Jo, vidím. Super, já jsem mrtvá. Můžeš mít double. Když nenačaržuješ do věže, ne. Coca-Cola. Já hodím kunai. Tak si běž do naší bejsky, tam by měla být ten. Někde. Já tě budu krýt.
Možná ty dvě, které pokud mě nezabijou, což se asi tak zůstane. Já tuhle hrdinku nemám rád. Je to dobrý asasin, já neumím totiž asasiny, takže... Byl tam ten heal? Já mám backstep, ale... Wow, on mě stanul. Oni půjdou do věže jen kvůli tomu, aby mě zabili, okay? Ne, nebrání. Koukni se, no. Ale počkej, já se kouknu, kdo mě zabil. Mě zabil Pipek mě zabil, vole. It's over. Time to die. No. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Převedu, že se s váma nepovídám. Já bych ho backstepnul, ale mně se nechce jít do věže. My blade cuts deep. Máš tady heal, vole, krávu, to čekáš. An ally has been Všichni defeated. tvajit, nebo super. Já se můžu... Ten mi to vzal jak kunda, vole. Cípni. Cípni. To asi ne, víš. Já zabiju Omegu. Možná, zkusím. Tak ty vole, tak cípni. Teď nebudu pomáhat. Cípni, vole. Což mrtvej už. Tak já umřím na tebe. Což mrtvej, nebudeš mrtvej. To bude dobře. Víš, že tě to tam nahýluje. A? Ale všichni jsme mrtví kromě mě. Takže nám dali taverku. Já jsem Teď jsem použil nádhernou botonu. Já použiju backstep. Kdybych byl ještě chvilku mrtvý, jak byste viděli jeho ultimátu. Jo, tady to je teda ten zmítaný, to jsem říkal, ale jenom mě neposlouchal. A tady backstep, prostě boom, bitch, get up, wait. Jsem se spravil. Tak ty vole, ta hrdinka je úplně retardovaná, tady ta. No ty, co mám já? No. Já už musím jít. Aha. Ty vole, kvůli tobě jsem se koukal na statku. Jo, kdyby něco on je u mě, takže bude za to myslet. Pojď, lidi tě neslyší. A možná tě rádi neslyšej. Běž zpátky. Běž zpátky jak cípní. Pols nalez do věžky. Tenhle ti vezmu, aby si s tím nevěděl. Chichichicha. Chichichicha. Budem tam. Destroy the beach. Cípni. Nechci jít do tebe. Jo, shutdown. Byl bys ani ale nejsi. I am a shadow. Takže určitě poznám. Já, jeden. Stejně to poznám. Což mi duší. Já jsem tady. Ale počkej, jsem tam do nich načářila a chcete. Kdybych měl Giraga, tak bych bouchl. Ach, Ty vole. Teď tam daj taverku. ne, ale lidi, prosím, napište si nějakého hrdinu. Já pak nevím, koho mám natáčet. Drž ho! Já pak nevím, koho mám natáčet. Frikele. No tak ne. Time to die. To je buffer. To je buffer a tanky. Já nezabiju, já za 5 sekund nezabiju. No tak ne!
Jsem tím nedal. To jsem nevěděl. Jo, počkej, držu. Ten druhý skal proletí. Jak hodí tu kunaj, tak to proletí. Minionama takto. Sem. Tak pojď mě zabít, ne? Protože mě na sebe. Já. Mám jsem si vyšel. Enemy triple tap. Je headtrick. Ne, pak je kulatky. Jubi. Tak já si jdu pohlídnout, jestli s divákama mám na chvilku to nechci. Já. Pipek. To si stydám. To není od nás. Když jsme prohráli. Ha, ty bys nebyl MVP. Taky ho poprosím Pipka. Já jsem ho nepoprosil ještě. Já ho nebudu poprosit. Já nepoprosím. Coca-Cola jsem nepoprosil. Nemůžu to? A jestli to hodím to ještě hrdiny? No já se zdívám, to právě hrdiny, který můžu natáčet. A ještě za to už nemá trhu. Daily. 100 koruny pít, ještě 850. No, kolik mi chybí XP? Ne, já si s vámi nebudu ještě. Budu, já arkany si dělám a pak si s váma budu povídat o hodinách, které můžu natáčet. Tak jo. Dám si arkan, počkej, dám si Max HP, protože jediný co mám. Mám ten skin toto. Ten mám taky, tam mám 3. Jo, takže lidi. Tyhle dva jsem už natáčel, takže se můžete vyhrát. Tady toho? Nebo tady toho? Z tohohle. Viděl jsi ten techno templáře? Dobře. Nebo ten vedle něj Zanis. Nebo prostě napište jméno, já ho když tak to. Grát nebo Věra, Hubu, Butterfly, Hildur, Alice, Violet, Krixie. Nebo ještě můžu kahlit, protože tu si můžu mít na všechny formy. Takže jo. A chci si někdy kupovat za hrdinu. Lumbura nemůžu poklad, co? Víš, že je tam Lumbur. Já vím, co umí. Já teď si otvírám lidi strašně moc čestek. No mě to nezajímá určitě. A chci si kupovat Kali. A ne, to se nechci kupovat. Chci počkat, když bude update. A jinak Kali. Takže napište jméno, ještě vám to ukážu. Manga, ty dva ne. Valheim, Zanis, Grag, Věra, Lubu, Butterfly, Hildur, Alice. Violet, Krixie, nebo Kahli. A nebo ještě Jorn, tady. I Orn. Tady ten typek. Jo, rozumím. Ale já bych se s vámi chtěl rozloučit. Pozdrav. Jo, pozdravím. Takže čus. Tak ještě ne čus. Až teď.